Tyjelku, to musíte nechat tady. Viděl jsem váš svět, potřebuje to. Nemůžete si vzít svou zbraň. Všichni teď budete vystupovat na veřejnosti. Nesmíte říct nic, co by prozradilo existenci brány nebo programu Stargate. Chicago, větrné město. Hraje se tam košíková a baseball. Nezapomeň na hokej. Opatrně, plukovník. Na Freju. Na Freju? Carterová. Carterová. Ne, toho si nechat nemůžete. Ale Kosy? Je to kluk. Tak to gratuluju. Ať roste do síly a získá ti čest. Vždycky mě překvapí, na co všechno máš talent. Jako bychom právě vstoupili do chrámu v Mykénách. Neříkal jsi, že je to řecké? Mykény byly starověkým městem v oblasti Peloponézu. Kde to je? V Řecku. Že se vůbec ptám. Počkej. To je goautsky. Neznámý dialekt. Proč si mi to neřekl dřív? Předtím se snad to neptal. Nebojte se. Kromě problémů s prostatou, který nebudeme rozebírat, to celkem jde. Hele, my jsme sem přišli v míru. Zde je vaše vězení. Vaše technika zde nebude fungovat. Není tu pohodlí, žádní věřící, ani žádní otroci. Tyjelku, dovolili jsme se na záznamník. Jen základní výživa a čas. Jo, skvěle, děkujem. Díky za pokec. Voda. Dej jí dost času a zničí zdi. I takové jako tyto. Takže za pár set let jsme volní. Vaše zbraně mě nemůžou zabít. Já znám tajemství labirint. Mohu vám pomoci uniknout. Mapa by stačila. Plukovníku, víte, jaký požadavek mi právě doktor Jackson přednesl? Ty vždycky musíš být o krok napřed, že? Goa'uldi jsou příživníci. A jestli se na tu planetu nedostali, mohli bychom tam najít nové technologie. Vy mluvíte? Když je to vhodné. Takže základní výcvik pro přežití. Víme, co máme. Co potřebujeme? Máme bránu. Potřebujeme zadat adresu. Díky, Tyjelku.